Se to ti može, smisli nekoga.
když se v minulosti dělali takový ty veřejný popravy, tak se okolo toho popraviště zhromáždilo několik desítek až stovek bubeníků a ty kloukly do bubnu, že to vyvolávalo tak silný dunivý zvuk, že si ten odsouzenec už přál, aby to konečně skončilo, aby ten kat už ho konečně popravil. Lomikare, lomikare, to bylo tady. Lomikare, lomikare, do roka a do dne. Skvašený kaktusy.